Lidi, já vás vítám u mého videa, tentokrát podle videa. Já jsem Joker, pokud mě neznáte, tak poznáte. A já se chci omluvit omluvit za svou dlouhou neaktivitu. A myslím, že bude vždycky vycházet video vždycky o víkendu. A pokusím se to dělat pravidelně. Tady běží hra Vistand Z, ale to teď není důležitý. A co máme v plánu? Prostě do komentářů mi prostě napište, jaký byste chtěli hry. A já se pokusím je natočit. Zatím budu natáčet ten Minecraft, teď jsem se k němu vrátím, Minecraftu. Možná zkusím i ten Netspanobles. A takový ty různý hry. Nějaký ještě po internetu online hry a Critical, tak je zkusím natočit. A budou nějaké i speciály, ale musí nějaký růst ty odběry. Na lajkách já moc nepotřebuju zatím, protože mám málo málo odběrů mám zatím. Tak to neřeším. A doufám, že se vám lidé budou líbit, já se znovu omlouvám prostě za svou neaktivitu, jsem se přemlouval, že budu natočit, ale nejdřív jsem chtěl skončit, ale pak jsem nechtěl skončit, ale nakonec jsem končit nebudu a vrátím se k natáčení zpět. Budu natočit i s kámošema a snad se vám moje tvorba bude líbit. Lagy. To jsem při té hře je, když se natáčí. Proto tu hru moc natáčet nebudu. A tím se to moc se to neseká. Ale klasický zombík. Jo, teď jsem se do té hry zažral, to je jedno teď. Tak. Já se s váma loučím a za týden čusák.